Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal u našeho webcastu na téma aktuální dotační příležitosti pro nákup výrobních technologií. Mé jméno je Jakub Toufar, jsem manažerem v oddělení dotací a spolu se mnou je tady kolegyně Katka Fraňková, která působí na pozici senior konzultanta v oblasti dotací a společně vás provedeme dnešním webinářem. Podíváme se postupně na dotace na pořízení inovativních výrobních technologií, dotace na pořízení energeticky efektivnějších výrobních technologií, potom projdeme další dotační možnosti, které umožňují vlastně financování nákupu technologií do výroby. A na závěr se podíváme na to, co je potřeba udělat a mít pro úspěšnou realizaci a ukončení těch dotačních projektů. A úplným závěrem bude harmonogram dalších výzev, které už nebudou limitovány pouze pro výrobní podniky. Tak, nyní předám slovo a první kapitolu vám představí kolegyně. Tak dobrý den, já vás také vítám u dnešního webcastu. Začneme a chvilku se budeme povídat o dotacích, které se týkají výrobních technologií, které si můžete pořídit, pokud ve vašem podniku zavádíte nějakou inovaci produktů nebo pokud máte nový proces výroby těch produktů, tak si popovídáme o tom, jaké dotace tady pro vás jsou. Jedná se o dotaci ve výzvě inovace z operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. Jak už jsem zmínila, je potřeba, aby byla ta dotace zaměřená na to, že inovujete nějakým způsobem své výrobky, produkty, které jdou na trh, případně aby byl inovován proces jejich výroby. Ta inovace se sleduje na úrovni podniku, ale v tom podnikatelském záměru, který vy přikládáte k žádosti o dotaci, musíte popsat i tu inovativnost třeba na úrovni České republiky. Pokud je váš produkt inovativní ještě více, tak samozřejmě lépe. Pokud má vývozní potenciál, tak pak samozřejmě to v rámci žádosti působí velice dobře. A hodnotitelé se pak na takovou žádost dívají a bodují obvykle lépe. Co si můžete v rámci této dotace pořídit? Především teda jde o nové výrobní technologie, které zajistí ten proces inovovaný vaší výroby. Může se jednat o různé výrobní linky, složené i z několika různých technologií. Může se jednat o robotické nástroje a technologie a podobně. Jako jeden z mála programů, tento program umožňuje financovat i stavby. To znamená, pokud byste potřebovali upravit třeba halu, ve které ty technologie budou umístěny, nebo si přistavět část haly nebo vystavit úplně novou halu. Často se setkáváme s výstavbou nových čistých prostor a podobně, tak je možné v rámci tohoto programu také zafinancovat. Je to ovšem trošku limitováno, nebo respektive ten limit se vztahuje a je stanoven poměrově vůči tomu, kolik peněz si žádáte na ty technologie. A dále můžete do projektu zahrnout i výdaje na software a data, která souvisí právě s tím inovovaným procesem výroby a můžete si v rámci projektu nakoupit i práva k užívání duševního vlastnictví, pokud by třeba design toho produktu byl pod nějakým vlastnickým právem, tak můžete nakoupit i licence a podobně. Můžete si ty produkty certifikovat. Jak jsem říkala, tato výzva je z operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. A jednou z podmínek tohoto programu je, že můžete žádat dotaci mimo území hlavního města Prahy. To znamená, pokud máte výrobu
umístěnou v rámci hlavního města Prahy, tak bohužel tuto dotaci čerpat nemůžete. Ale jakmile je výroba umístěná kdekoliv jinde, mimo hranici hlavního města Prahy, tak se na tuto dotaci požádat, můžete o tuto dotaci požádat. Nejedná se tedy o sídlo společnosti, ale skutečně o to, kde ta výroba probíhá. Co se týká ještě způsobilosti vlastně vás jako žadatele, tak se tam kontroluje ještě takzvaná velikost podniků. Musíte splňovat na nejvýše takzvanou kategorii small mid caps, to znamená podniky do 500 zaměstnanců. Tak ty zaměstnanci se počítají přes celou skupinu, to znamená, pokud byste součástí nějaké skupiny podniků, tak se vám tam budou započítávat i mateřská společnost, sesterské společnosti a podobně, všechny společnosti, se kterými jste propojeni více jak 25%. Ta dotace se pak pohybuje právě v rozmezí těch uvedených procent, od 25 až do 60%, právě v závislosti na tom, jak velkým podnikem jste. Malý podnik dosáhne na vyšší procento dotace, čím větší jste, tím menší procento dotace obdržíte. A dále, jak vidíte, je tam ještě nějaké rozmezí v rámci i těch jednotlivých kategorií. To je proto, protože ta dotace je poskytována v takzvaném režimu podle regionální podpory, a záleží i na tom, kde vy tu výrobu máte umístěnou. Takže nezáleží jenom na tom, že vy to máte mimo Prahu, ale poskytovatel dotace se ještě dívá na to, v jakém regionu ta výroba je umístěná. Pokud je umístěná ve takzvaně strukturálně postižených regionech, to znamená v Moravskoslezském, Karlovarském a Ústeckém kraji, tak pak ta dotace, ta procento je vyšší. Naopak, pokud jste ve vyspělejších regionech, jako je například Středočeský kraj, tak pak ta dotace je nižší. Celková dotace je vyplácená ex post. Je to poměrně tradiční přístup v rámci operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. To znamená, že vy ty peníze nejdřív musíte profinancovat z vlastních zdrojů a zpětně dokládáte podklady, faktury, smlouvy s dodavateli a tak dále, řekneme si ještě v závěru tohoto webcastu. A na základě těchto dokumentů vám budou ty peníze pak proplaceny. Minimální výše projektu, nebo respektive minimální výše dotace, o kterou si můžete požádat, je 1 milion korun. Maximální výše té dotace, kterou obdržíte, o kterou si můžete požádat, je pak 40 milionů. Dneska se o té výzvě bavíme hlavně z toho důvodu, že již brzy dojde k vyhlášení této výzvy. A ty údaje, které jsme teď zmiňovali, tak jsou za ty z těch předchozích výzev, které byly vyhlašovány. Nicméně neočekáváme úplně nějakou dramatickou změnu v tom, co jsme si teď řekli. Ale uvidíme, 23.4. by měla ta výzva být zveřejněna a od 7. května by pak mělo být zahájeno přijímání těch žádostí o dotaci. Příjem těch žádostí bude otevřen až do 12. července, to znamená, vy máte poměrně dost času na to připravit si všechny potřebné dokumenty, předložení té žádosti o dotaci, není jich úplně málo. Stěžejním dokumentem je pak vypracování podnikatelského záměru, kde hovoříte o tom, jaké technologie se budete pořizovat, na jaký vývoj, na jaké vývojové aktivity u vás ve firmě, a případně ve skupině i to navazuje, jaký produkt inovovaný budete vyrábět, jaké bude mít nové parametry a tak dále. Dále je tam potřeba se podívat i na to, jaký bude odbyt pro ten nový produkt. To znamená, díváme se i na ten trh, kam ten produkt pak poputuje, z hlediska zákazníků, teritoriálně i z hlediska konkurence. Není důležité, nebo respektive je dobré popsat tu konkurenci, ale poskytovatel se nedívá na to, zda je tam konkurence úplně velká nebo ne, ale je pro něj spíš důležitější to, že my o tom víme. My víme, že tu konkurenci třeba máme a umíme
říct, v čem je třeba naše konkurenční výhoda. Takže určitě doporučujeme se zaměřit i právě na tu marketingu, takzvaně marketingovou studii a dobře to v těch podnikatelských záměrech popsat. Máme tady i několik příkladů způsobilých aktivit, abyste si to uměli velice dobře představit. Vždy ten projekt musí, jak už jsem říkala, navázat na nějaký dokončený vývoj, ať už u vás ve firmě přímo nebo u vás ve skupině. Může to navázat i na to, že si právě koupíte třeba licenci k výrobě nového produktu nebo nějakým jiným způsobem opatříte od třetí strany. Případně může dojít i k transferu mezi výzkumnou institucí a vámi jako podnikem. Takže pokud je ten projekt nebo respektive ten produkt navázán na předchozí vývoj, tak pak spadáte do té kategorie, že můžete žádat. Máme tady ten příklad, že bylo navázáno na dokončení dvou nových produktů. Společnost si pořídila právě linku pro sériovou výrobu těch inovovaných produktů. Ta linka se skládala z celkem sedmi technologií. Popisovali jsme v tom záměru, jak ty produkty budou vypadat. Dodávaly se technické listy, dodávaly se protokoly o zkušební výrobě, laboratorní testy a podobně. Ta dotace pak vidíte, kolik byla, činila necelých 30 milionů. Velice podobně i ten druhý projekt, zavedení sériové výroby nové řady produktů v automotiv. Opět se pořizovala výrobní linka zde i včetně softwaru a zároveň se dělaly i stavební úpravy pro to, aby ta nová výrobní linka mohla být řádně umístěna a instalována. To je, myslím si, všechno k té výzvě inovace. Pokud byste tápali, zda je váš projekt způsobilý, či nikoliv, tak se na nás určitě můžete obrátit. Ještě bych zmínila, můžete pokládat i teď během webcastu dotazy nám do chatu. Můžeme na ně pak v závěru odpovědět. A z tohoto webcastu se dělá záznam, takže budete mít pak k dispozici i online na našich webových stránkách zpětně ke zhlédnutí. A teď bych dala už slovo kolegovi, který vám řekne o dotacích na pořízení dalších technologií, tentokrát energeticky efektivnějších. Děkuji. Společně se teďka podíváme vlastně na nákup nových technologií v důsledku snižování energetické náročnosti podniků. To znamená, tou motivací pro nákup těch technologií by mělo být právě to, že chcete dosáhnout nižší spotřeby energií. V předchozí výzvě jsme se věnovali inovaci, tady to bude o energiích. Takže můžeme se podívat rovnou na to, vlastně jaký způsobilý výdaje je možný uplatnit v rámci toho projektu, na co lze žádat. Takže kromě těch energeticky efektivních strojů, tam může být třeba výměna osvětlení, zateplení, výměna oken, modernizace a rekonstrukce zdrojů a rozvodů elektřiny, plynu, tepla, využití odpadní energie, obnovitelné zdroje energie, jako je fotovoltaika. To znamená, tady ten projekt může být tvořen vlastně všemi těmito opatřeními, to znamená, může být velice komplexní, nemusí to stát čistě na těch strojích. V případě těch technologických celků, výrobních linek a zařízení, tak je potřeba říct, že pokud na ně žádáme dotaci v rámci tohoto dotačního titulu, tak ty stroje, které nahrazujeme, musíme vyřadit. To znamená, je potřeba to potom prokázat tomu poskytovateli dotace, a to nějakým protokolem o ekologické likvidaci toho zařízení, které nahrazujeme. Tak výše dotace vlastně se pohybuje tak jako v předchozí výzvě od velikosti podniku a regionu, kde je projekt realizován.
Tady není ta limita toho small mid capu, tudíž do 500 zaměstnanců. Tady může velký podnik vlastně bez omezení. To znamená, je úplně jedno, jak je firma velká, jestli má 5000 zaměstnanců nebo 15, žádat můžete. Ta dotace se pohybuje od 500 tisíc až do 200 milionů korun. To vyplácení je úplně stejné, to znamená ex post. Prvně musíte projekt profinancovat vlastně z vlastních zdrojů nebo úvěrů a až následně po jeho ukončení, to znamená předložení všech faktur, plateb, karet majetku a nějakých protokolů o zavedení těch technologií do výroby, tak dostáváte vyplacenou dotaci. Ten program bude vyhlášen velmi brzy, mělo by to být ještě v dubnu a i v dubnu by měl být zahájen příjem žádostí. A ten by měl běžet v podstatě do té doby, než se vyčerpá alokace, která by měla být na 5 miliardách. Znamená, určitě to bude celý rok 2024. A uvidíme, jak v roce 2025, jak dlouho ten program ještě bude otevřen. Já bych jenom ještě k tomuhle dodala. Jedná se také o výzvu, která je v rámci operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost, to znamená mimo Prahu. Pokud byste měli ale podnik v Praze a chtěli byste čerpat právě dotaci třeba na zateplení budovy nebo cokoliv, co souvisí se snížením energetické náročnosti, tak můžete využít úvěru v rámci programu ENERG, který poskytuje Národní rozvojová banka. Tak to je jenom na doplnění pro podniky, které realizují v Praze. Tak nemáte úplně smůlu, ale můžete si požádat o úvěr, kde i částečně je vyplácená dotace, nebo je tam takzvaný bonus dotační, ale nepohybuje se to už v tak velkých částkách, jako je to právě přímo v tomhletom dotačním programu úspory energie. Nicméně možnost tady je i pro realizace v Praze. Tak teď se přesuneme k nějakým základním podmínkám vlastně pro to, abyste byli schopni vůbec tu žádost zaregistrovat a věděli jste, že má šanci na úspěch. Tak stěžejní věcí je vypracování vlastně energetického posudku autorizovanou osobou, která musí vzít v potaz vlastně všechny opatření, které vy chcete realizovat a vyčíslit přesně tu úsporu, kterou to přinese a kterou potom budete schopni prokázat. Ta výše té úspory se v průběhu těch výzev lišila, v poslední výzvě byla alespoň 30%, teď očekáváme, že bude stejná, možná se malinko zvýší, ale to bych nechtěl teďka předbíhat, počkejme na to vyhlášení té výzvy. Potom je tam nějaký požadavek na úsporu energie nebo CO2 dle typu té aktivity, kterou realizujete, takže tam bude záležet, co bude předmětem toho projektu. Dále je nutné očistit ty způsobilé výdaje o takzvanou alternativní investici, to znamená nějaké náklady, které by vás stálo udržovat tu stávající technologii, náklady na údržbu například. Takže o tyhle ty náklady si musíme ponížit ty způsobilé výdaje, to znamená pořizovací cenu toho nového stroje třeba v tomhle případě. Když už jsme u těch výrobních technologií, tak samozřejmě hlavní motivací je a musí být úspora energie, nicméně pokud by došlo v důsledku té výměny i k navýšení produkce, tak není to úplná stopka, můžete ten projekt realizovat, nicméně musíte si adekvátně snížit ty způsobilé výdaje. Tak a poslední věcí asi jsou nějaké zastropované vlastně výdaje na úsporu jednoho gigajoule energie za rok, které jsou na 25 tisících korunách a pokud je předmětem projektu stavba nebo nějaká úprava, která podléhá stavebnímu povolení, tak je potřeba tohleto stavební povolení mít. Ideálně do vydání rozhodnutí.
Možná to bude tak, že tam bude zase nějaká lhůta 270 dnů od vydání rozhodnutí, dokdy budete muset to povolení s nabytím právní moci předložit poskytovateli dotace. V případě, že ty úpravy v rámci toho projektu tomu nepodléhají, tak stačí vyjádření stavebního úřadu, že tomu tak skutečně je a že stavební povolení mít nemusíte. A tady se můžeme podívat na nějaké příklady. Máme tady dva. Ten první byla výměna stávající výrobní technologie za úspornější a zároveň to bylo zkombinováno s využíváním odpadní energie a výměnou kompresorů v té společnosti. Můžete se podívat, náklady lehce přes 20 milionů, dotace necelých 5. V tom druhém případě šlo o výměnu vzduchotechniky, chladicích jednotek, osvětlení a pořízení vlastně fotovoltaiky na střechu budovy. Náklady skoro 11 milionů, výše dotace 4,3. Celková úspora vlastně, která v tomhle případě byla dosažena, bylo skoro 50%, takže opravdu velmi efektivní a výrazně úsporný projekt. Kromě těchto programů, které jsme už zmínili, tak vlastně existují i další, které umožňují nákup nebo investici do výrobních technologií. Nicméně už to vyžaduje nějaké další podmínky, které musíte splnit a nejsou třeba pro všechny velikosti podniků. Takže tady jenom zmíníme, že běží výzva udržitelného hospodaření s vodou, kde vlastně je možná investice do snížení spotřeby vody, pokud ji používáte ve výrobním procesu a ty výrobní technologie jsou nějakým způsobem napojeny na vodu, tak tam zafinancovat jejich výměna. Při zachování té jejich produkce. V projektu samozřejmě můžete mít investici, která míří do využití třeba dešťové vody a nebo zvýšení účinnosti rozvodů. Další výzvou, která bude až na konci tohoto roku, tak bude výzva zaměřená na oběhové hospodářství. Tam vlastně půjde o zavádění technologií pro výrobu polotovaru nebo výrobku z druhotných surovin nebo technologií, které umožní vlastně zvýšení podílu druhotných surovin v těch vašich výrobcích. Dále tam půjde zavádět technologie pro znovu použití vlastního výrobního odpadu zařazením zpět do výrobního cyklu. A v poslední řadě zavádění technologií ke zvýšení recyklovatelnosti těch vašich výrobků. Tahle výzva bude bohužel limitovaná tím, že bude pouze pro small mid-caps podniky, to znamená stejně, jako jsme zmiňovali na začátku v těch inovacích, do 500 zaměstnanců v rámci celé skupiny. A další dva dotační tituly, ty jsou pouze pro malé a střední podniky, to znamená do 250 zaměstnanců. Tím prvním jsou technologie 4.0, což je výzva zaměřená na modernizaci, automatizaci a částečně i digitalizaci vlastně procesů a výrobních procesů ve firmě, včetně třeba logistiky. To znamená, dají se tam pořizovat nějaké automatizované linky, kolaborativní roboti, investice částečně může jít i do softwaru, které řídí ty výrobní procesy, jako jsou nějaké CRM systémy, warehouse management systémy a podobně. A tou další výzvou je digitální podnik, který vlastně je více zaměřen na nákup softwaru a hardwaru a spíše na ty procesy ve společnosti a jejich digitalizaci. Takže z těch výrobních technologií se tam dotkneme maximálně těch skladů,
ale je to především software, hardware a licence, které se dají pořizovat v rámci této výzvy. Tak teď se podíváme ještě na to, co vlastně je potřeba v rámci realizace toho projektu, co vás čeká a co udělat pro to, aby ten váš projekt byl úspěšně ukončen, protože bavili jsme se o tom, že jsou potřeba určité dokumenty pro to, aby vy jste si o tu dotaci mohli požádat na začátku, aby vám byla schválena. Nicméně je potřeba myslet i na to, že nějakým způsobem ten projekt musíme ukončit. A jak jsme zmiňovali, většina těch programů je vyplácená ex post. To znamená, že poskytovatel vám tu dotaci nedá bez toho, aniž by byste předložili na konci ty povinné dokumenty. A určitě je dobré na to myslet už v průběhu, protože i ty povinné dokumenty mají určité náležitosti. A budu se teď bavit třeba například konkrétně o fakturách, které musí obsahovat pak číslo projektu. Musíte pro vlastně technologie nebo jakékoliv nákupy, které přesáhnou 2 miliony korun, vyhlašovat výběrové řízení podle pravidel toho programu. Takže na to je určitě potřeba myslet už i při vlastně přemýšlení o tom, jestli vy do toho projektu půjdete. Jo, protože říkáme na rovinu, ta administrativa spojená s těmi projekty není úplně malá, ale pokud byste měli úplně nějaký malinký projekt, tak ne vždy se to musí vyplatit. Takže myslete na to, i co bude potřeba splnit a dělat v rámci té realizace. K ukončení toho projektu nebo v rámci průběžného monitoringu po vás poskytovatel dotace bude chtít, jak už jsem zmiňovala, faktury, účetní doklady jiného typu, bankovní výpisy o tom, že vy jste tomu dodavateli zaplatili tu jeho fakturu, bude chtít vidět smluvní dokumentaci s ním uzavřenou, jak už jsem říkala, i podklady k výběrovým řízením. Kolega už v předchozím vstupu zmiňoval předkládání karet majetku, o tom, že vlastně ta pořízená technologie byla zařazena do účetnictví, do vašeho majetku. Budete poskytovateli muset doložit i to, že ten dodavatel vám tu technologii dodal včas, tak jak byste si například v tom výběrovém řízení stanovili, a z tohohle důvodu po vás povětšinou požaduje doložení předávacích protokolů. Na to se občas zapomíná, ono předávce té technologie je toho tolik, dělají tam například různé zkoušky, zkušební provoz běží a podobně, a pak je nejisté vůbec to datum toho konečného předání a uvedení do provozu, tak vždycky na to upozorňujeme naše klienty, že je super, že jim ta technologie už běží, ale je potřeba mít někde zaznamenáno, k jakému datu vlastně byla oficiálně dodána, aby poskytovatel mohl zkontrolovat, že to výběrové řízení, v rámci kterého ta technologie byla pořizovaná, proběhlo vlastně tak, jak vy jste požadovali původně. Takže to je jenom takové upozornění, nezapomínat na to, dávat si pozor na data, která na těch protokolech máte. A k závěru těch projektů, a tam závisí, o jakém typu projektu se bavíme. Pokud se bavíme o projektu v inovacích, tam, kde inovujete produkt, inovujete proces, tak musíte doložit, že k té inovaci došlo. Poskytovatel dotace obvykle vyžaduje protokol o splnění té produktové a procesní inovace. Není to nic, co by vám musela zpracovávat třetí osoba, stačí, když to vypracujete sami, je to podepsáno například jednatelem společnosti nebo výrobním ředitelem a podobně. V těch protokolech se obvykle píše, jaké parametry ty produkty mají, zda a dokládáte tím, zda bylo dosaženo vlastně toho účelu projektu, to znamená výroby zcela nového produktu, ke kterému byste se zavázali. Pokud se jedná o ty projekty energetických úspor, tak tam musíte doložit na konci projektu závěrečný energetický posudek, který zase vyhodnotí, že skutečně bylo dosaženo té minimální úspory, ke které byste se zavázali na začátku toho projektu. Stejně tak, pokud jde například o ty projekty v rámci udržitelného hospodaření s vodou, tak se dokládá závěrečný vodní audit.
Pokud jste v rámci těch projektů něco stavěli a podléhalo to stavebnímu řízení, tak pak je nutné doložit povolení užívání stavby. Obvykle už tam teď poskytovatel dotace nevyžaduje přímo ke konci realizace projektu to stavební povolení mít, ale stačí jim doložit nějaké prozatímní povolení tu stavbu užívat a samotná kolaudace může být odložena až o 14 měsíců po skončení toho projektu jako takového. Dole jsme ještě naznačili, jak takový projekt běží. Nezačíná, nekončí to u té žádosti o dotaci. Je samozřejmě důležitá, ale je potřeba myslet na to i v rámci třeba vašich plánů, že tam probíhá nějaký proces hodnocení těch žádostí, že nedostanete tu dotaci hned, takže je potřeba na to myslet v rámci vašich investičních plánů. Nějakou dobu ten projekt běží, obvykle se setkáváme s dobou realizace 1 až 3 roky podle typu. A pak vám v rámci těchto investičních projektů běží i takzvaná doba udržitelnosti. Ta závisí na tom, zda jste malým a středním podnikem, tam je to 3 roky. Pokud jste podnikem nad 250 zaměstnanců, tak vám běží udržitelnost po dobu 5 let. A v té udržitelnosti vy vlastně musíte prokazovat, že ten majetek je stále ve vašem držení, že na něm vyrábíte ty produkty, ke kterým jste se zavázali. Pokud náhodou už je na něm nevyrábíte a vyrábíte tam třeba ještě novější produkt, může se stát, že samozřejmě v průběhu 5 let ten produkt, který jste inovovali, už zastará, tak musíte doložit, že došlo k další inovaci, kterou jste schopni vyrábět na těch technologiích pořízených z dotace a monitoruje zkrátka poskytovatel to, že ten nakoupený majetek slouží tomu účelu, ke kterému sloužit má, a to po dobu minimálně 3 až 5 let. S tím vám můžeme pomoci, jak jsme zmiňovali, nezačíná to tím podáním žádosti, ale doporučujeme se podívat i na to, zda ten projekt pro vás vůbec dává smysl. Můžete tápat třeba, kam se to vyplatí, do jakého programu se to vyplatí dát víc, a může ta nová technologie šetřit jak energii, tak vodu. To procentní rozmezí těch dotací je tam odlišné, takže může pro vás někdy být výhodné dát to do programu úspory energie, někdy to pro vás může být výhodnější dát do programu úspory vody. Je tam spoustu faktorů, které je dobré zvážit. Někdy může vlastně výstupem nějakých našich analytických služeb a počátečních diskuzí vlastně být závěrem i to, že vlastně do dotace nepůjde. To je, že to pro vás není vhodný způsob financování vašich aktivit, že to nezapadá do vaší strategie nebo se to třeba nesetká časově. Takže pro vás můžeme provádět monitoring, posoudit vhodnost zvoleného dotačního programu a tak dále. A pak vás samozřejmě rádi provedeme i tou cestou podání žádosti o dotaci. Ta cesta je klikatá, tak jak naznačuje i tenhle ten had. Rádi vám samozřejmě pomůžeme nejenom se zpracováním, ale pak i v rámci realizace těch projektů. Jak jsme říkali, je tam potřeba myslet na spoustu věcí, nejenom těch dokumentů, ale i různých termínů. Je potřeba dodržovat harmonogram těch projektů a na to všechno je potřeba myslet. A samozřejmě poskytujeme i další služby. Deloitte je obrovský, máme tady mnoho odborníků na různé věci, ať už se jedná o daňové a účetní záležitosti spojené s čerpáním dotací nebo různé právní záležitosti, uzavírání smluv a podobně, pokud nakupujete nějakou technologii, která vám je vyráběná přímo na míru, tak můžete využít samozřejmě našich dalších služeb a odborníků z našich dalších oddělení a nejenom od nás. Tak a závěrem, aby informace od nás byly kompletní, bychom vám představili ještě přehled vlastně timelineu vyhlašování dalších výzev, které už se teda netýkají jenom výrobních podniků a nemusí se týkat jenom výrobních technologií. Máme vyhlášeny výzvy na fotovoltaické systémy,
kde můžete čerpat v rámci modernizačního fondu na instalaci fotovoltaických elektráren. Jak jsme zmiňovali dnes, během dubna budou vyhlášeny pravděpodobně výzvy inovace a úspory energie. A v rámci druhého čtvrtletí by ještě měly být vyhlášeny výzvy Trend a potenciál. Tam se jedná o výzvy právě na podporu výzkumu a vývoje u vás ve firmách. Jedná se, jeden program Trend je určen na podporu provozních výdajů, na mzdy a podobně, vývojových pracovníků. Potenciál je zase na investiční výdaje mířící do vašich třeba laboratoří nebo výzkumných a vývojových center. A rádi bychom vás tímto pozvali na webcast, který se uskuteční 24. dubna. Přes ten QR kód se na něj napojíte. A rádi vás tam samozřejmě uvidíme a o těch výzvách na podporu vývoje, výzkumu a vývoje si tam řekneme něco víc. A pak nás čekají výzvy, o kterých jsme tady hovořili. Je připravována výzva Digitální podnik. Do 28. června běží výzva úspory vody, která by měla být pak znovu otevřená ještě na konci letošního roku. A na konci letošního roku bude pravděpodobně otevřená i výzva na oběhové hospodářství. A mezi tyto výzvy se nám pravděpodobně vklíní ještě další výzva na podporu výzkumu a vývoje, tentokrát z OPTAK v rámci výzvy aplikace. A na tu určitě taky budeme dělat nějaký webcast pak na podzim, takže tam vás pozveme později. Tak, já si myslím, že od nás to je v tuto chvíli pro dnešek všechno. Pokud byste měli nějaké dotazy nebo chtěli s námi něco individuálně konzultovat, tak se určitě ozvěte, ať už na telefonu nebo e-mailu. Zveme vás i na naše internetové stránky, kde je přehled všech možných dotačních programů, v rámci kterých můžete čerpat, ať už jste výrobním podnikem nebo třeba IT podnikem a podobně. A rádi vás tam uvidíme i na našich stránkách. Děkujeme za pozornost a mějte pěkný den. Mějte se pěkně, na shledanou.